Jsme na stánku Liebherru na veletrhu IFA 2025 a přišli jsme se podívat, co nového si německý specialista na chlazení a mražení připravil. A hned na úvod tady máme takovou pecku A-20%. O 20% úspornější lednice, než je energetická třída A. V reálných číslech to znamená v případě této kombinace s mrazákem dole 92 kWh za rok. To je několikanásobně méně, než jsme byli ještě před pár lety zvyklí. Ale pozor, nejedná se o obyčejnou lednici. Kromě toho, že je plně beznámrazová, tak má také konstrukčně oddělené zóny BioFresh. Jedná se o speciální zásuvky, kde je udržované mikroklima, šité na míru zelenině nebo třeba masu. Teplota tam je elektronicky udržovaná a řízená a nastavuje se ta teplota zvlášť. Není to spojené dohromady s tím chladícím prostorem, což je častý případ u těch obyčejnějších lednic na trhu, které mají jenom takové chlazené zásuvky, nulové zóny a tak dále. Tady je to konstrukčně odděleno. Navíc u lednice, která má neuvěřitelně nízkou spotřebu a hlučnost 29 decibelů. Je to už pár let, co Liebherr na veletrhu IFA představil technologii BlueRox, revoluční izolační systém lednic a mrazáků. Na začátku se ten systém, ten nový izolační materiál, který pochází z vulkanického kamene a lze ho neomezeně recyklovat, používal pouze ve dvířkách mrazáku. Nyní se dostává do celého spotřebiče. Zatím stále zůstává pouze v segmentu mrazáku, ale jenom pro ilustraci. Tady je nový model, který má 360 litrů a spotřebuje pouze 114 kWh za rok. Navíc má ten mrazák velice chytře řešený systém pro přístup k tomu kompresoru, no-frost systému a tak dále. To se vše nachází ve spodku toho mrazáku a servisní technik jenom vysune zepředu celou tu část, aby k ní získal přístup. Velké množství novinek si Liebherr připravil v kategorii takzvaného podpultového chlazení. Tady například stojím u lednice, která doplňuje nabídku prosklených vinoték. V tomto případě jde ale o chladničku určenou k uchovávání jídla nebo nápojů a perfektně doplní tu vinotéku v nějakém prostoru. Kromě toho tady má Liebherr i vinotéku, která má neprosklená dvířka. Dáte na ně nábytková dvířka v designu, kterém budete chtít, a otevírají se pouhým jemným zatlačením na roh těch dvířek. Vedle toho je tady také duální dvojitá zásuvka chlazená se separátním ovládáním teplotou 0 až 14 stupňů, takže je můžete použít třeba pro uchování masa nebo čerstvých ryb a máte vždy ty ingredience připravené přímo u kuchyňské linky a nemusíte chodit nikam do lednice. Důležité je zdůraznit to, že se jedná o separátní zásuvky se separátním ovládáním a nastavením. A v neposlední řadě tady jsou produkty pro venkovní kuchyně, například chladnička, která opět nemá prosklená dvířka, ale nábytková dvířka v designu, který si určíte. Liebherr chce také vyjít vstříc zákazníkům, kteří chtějí unikátní provedení lednice s novou řadou nebo s novým programem MyStyle. MyStyle je zatím nabízen na rakouském webu Liebherru, ale i z Česka si na něm lednici můžete objednat a customizace se netýká pouze vnějšího provedení, které není jenom o nějakých barvách, ale třeba i různých texturách, motivech, obrázcích, ale můžete customizovat částečně i to vnitřní provedení. Kromě té řady MyStyle tady má Liebherr ještě řadu Dark Grey. To jsou výrazně konzervativnější lednice s takovým šedým, matným povrchem. Tato řada se bude určitě dál rozvíjet a vedle toho tady Liebherr ukazuje v uzavřené části partnerům lednice v dalších barevných provedeních. Tam se testuje, které barvy by mohly být na výběr. Není to ještě finální, to, co vidíte, ale některé z nich se nepochybně dostanou v budoucnu na trh.